Teď bych se ráda podívala na Uraplasma urealiticum a Mycoplasma hominis. Tak, když se podíváme na jména, tak Uraplasma urealiticum, tak tady máme vlastně muže, který nám bude lít, řekněme ureu, jo? Který nám bude lít ureu na tuto ženu, tak protože to lije, takže urealiticum, jo, aby jsme, kdyby tam byla jenom třeba moč, nebo takhle jsme si řekli jenom urea, ale my chceme urealiticum, že to lije, takže urealiticum, a protože je to muž, tak jako Mycoplasma hominis. Ano? Takže Mycoplasma hominis a Ureaplasma urealiticum. Tak, proč tady máme? Tady máme vlastně těhotnou ženu, jsme vlastně v porodnici a tady ta žena, tady vidíme, že má vlastně dítě a to je vlastně v plodovém obalu, který je začervenalý, takže je zánět. Takže obě dvoje vlastně tyto bakterie způsobují to samé a můžou vyvolat zánět plodových blan, což je chorioamnioitida, prostě zánět plodových blan, jo, takže tady vidíte, že to začervenalý, tak se zánět. Je tady riziko perinatální mortality. A nebo u nedonošených novorozenců, proto tady máme miminko v inkubátoru, protože se narodil, byl nedonošený a vidíte, že tady má zaznačený plíce, takže způsobuje to fatální plicní onemocnění, jo. Vyskytuje se ale pozor i v urogenitálním traktu zdravých osob a u dospělých pak může vyvolat endometritidy, takže tady máme vlastně zaznačené červeně, máme tady vlastně obraz v porodnici, máme tady červeně zaznačené to endometrium a nebo může prostatitidy, takže proto tady máme vlastně, tady je močový měchýř, uretra a tady je prostata, takže máme zaznačeno prostatitidu, nebo taky nekapavčité uretritidy, takže jsme zaznačili červeně i uretru. Takže to by bylo, léčí se to stejně jako Mycoplasma pneumonie, takže to sem nebudu zaznačovat, protože víme, že to je doxycyklin, makrolidy a přenos, tak to vidíte z toho, co to způsobuje, takže transplacentárně nebo pohlavním stykem. Se ještě podívat na diagnostiku, takže vidíme, že tady pan má kufr, takže to bude pomocí KFR. Tady ta holčička, která je v inkubátoru, se jmenuje Eliza, takže tady má vlastně štítek se svým jménem, takže Elizu můžeme použít. A potom můžeme použít i PCR, což nemůžeme použít u Mycoplasma, tam je KFR Eliza a tady je navíc vlastně ještě PCR. A my si to budeme pamatovat, že tady ta holčička se v tom inkubátoru počúrala, takže po ču jako c a rala, jako p, c, r, jo, takže takhle, naše krásná pomůcka.